hajzlech a nikdo si půl hodiny nemohl objednat pivo. Crazy, víš co? Protože když dojdeš do školy, jestli tě vylijou, tak tě zabiju. A zítra je taky den. Víš, Karle? Kláro, Kláro, vstávej ty larochu. Z vlhké půdy roste strom. Až když bolí, přijde zlo. To se tu teď budeme dohadovat v hádankách, nebo co? Jen hledej šmídlo.